油断したらその指チクチクは覚悟して小さいけどハンサムのミジンコみたいなあなたよしいのは上筋裏跡でもそれじゃつまらないそこに気づいたまま勝ちCo kdybychom šli si teď zabruslit a potom bychom mohli jít do obchodáku? No to vůbec není špatný nápad. Baví tě to, Kleo? Mě hrozně moc. Jo, hlavně mě neopust, to by bylo asi na dělení. Musíme spěchat rychle do obchodáku. Neboj, to stihneme, viděla jsem otevírací dobu. Tak tam můžeme dojet na kole. No ale já moc neumím jezdit, já se spadla. To je moc smůla. Já tě vemu, neboj. Díky. Tak co, už je ti líp? O moc líp. Já si vím asi tady to, nebo nevím. Ale rychle, já čekám na kase už. Jo. Co kdybychom šli teď na skateboard? Jo, snad se nezraním jako na kole. Jo. Pomoc, já spadnu. Já se bojím. Není. Mám dobrý nápad. Co kdybychom šli k fotografovi a mohla bys mě tam nějak prostě vyfotit? No, je tu jeden malinký problém. Já za prvé nemám auto a za druhé nemám řidičák, víš? No jo, ale já řidičák mám. Můžu si nastoupit? Jo, díky. Mám se otočit? Jo, otoč se. No. Jo, docela to ujde.